Nyní nás čeká druhá panelová diskuze, která bude na téma IT služby a řešení. Primárně se zaměříme na dobíjecí infrastrukturu, a to nejenom tu veřejnou, ale i takzvanou semiveřejnou a neveřejnou. To jsou stanice v domácnostech a na úrovni firem. Prvním zástupcem, který nám představí své řešení, je pan Sommer ze společnosti Unicorn. Já moc děkuji za Petrův úvod a dnešní prezentaci v následujících 10 minutách bych rád popsal ekosystém, neboli hlavní dílčí kameny celého ekosystému elektromobility z pohledu IT. Chtěl bych se na to podívat i z pohledu, co potřebuje fleet manager, případně kdokoliv, kdo chystá zprovoznění jedné nebo více nabíjecích stanic. Chtěl bych se na to podívat z jednotlivých těch částí, z kterých se celý ekosystém skládá. V dopoledním bloku byly automobily, to v tomto případě asi vynecháme, ale začneme u nabíjecí stanice, posuneme se k CPO systémům, neboli takzvaným backendům, řízení infrastruktury, evidenci infrastruktury, příprava dat a tak dále. A posuneme se i potom k takzvané veřejné části, a to je aplikace pro koncové klienty. Postupně si tady tyhle ty části projdeme v následujících slajdech. Vypíchnu tam, co si myslím, že je důležité při jejich výběru, na jaké části se zaměřit a co by měly tyto systémy dle mého splňovat. Začnu tady nabíjecí stanicí úplně zleva. Setkáte se v dokumentacích s takzvaným EFSE, Electric Vehicle Supply Equipment. Jejich velké množství a i typů. Neustále se trh rozšiřuje, nechci se tady zabývat hardwareovými výhodami a kvalitou a tak dále. Chci jenom poukázat na to, že je důležité u nabíjecí stanice se zaměřit na zejména její konektivitu takzvanou. A za tímto účelem je nebo v elektromobilitě používaný jeden ze standardů, je to OCPP protokol, který je v několika verzích. Postupně, když řeknu jejich rozdíly, verze 1.5 je to, řekněme, dneska už zastaralý, leč stále používaný protokol. Jeho nevýhody jsou zejména takové, že nabíjecí stanice, pokud funguje pod tímto protokolem, tak je potřeba, aby byla připojená buď to do nějaké VPN, to znamená, aby backendový systém na tu nabíjecí stanici takzvaně viděl, nebo pokud to připojuji přes SIM kartu, tak aby měla veřejnou IP adresu. To může být z hlediska provozu velký náklad a ještě ke všemu verze 1.5 nepodporuje všechny, řekněme, doplňkové služby, které následující protokoly už podporují. Budu se o nich zmiňovat, jenom pro ilustraci jedná se například o load management, případně nějaké další pokročilé řízení výkonu. Ta aktuální verze, která se dnes používá, je verze 1.6. Stanice se většinou na tento protokol dají upgradeovat takzvaně. Měl by to být jakýsi základ kvalitní a dobré nabíjecí stanice. Výhodou toho je, že už tento protokol podporuje takzvaný WebSocket. Stanice aktivně volá backendový systém, to znamená nepotřebuje veřejnou adresu, nepotřebuje být na žádné VPN. Jednoduše se k tomu backendovému systému připojí sama vlastní aktivitu. Verze, která nás čeká, nebo aktuálně již samozřejmě je v takzvané produkční verzi, ale ještě stále se nerozšířila moc, je verze 2.0, ta přináší právě další pokročilé funkčnosti nad 1.6. Když to shrnu, myslím si, že 1.6 protokol by měl být jakýmsi standardem, a zároveň celkově OCPP nám v tomto případě díky němu získáváme jakousi standardizaci a vlastně otevřenost vůči okolním systémům. Na to navazuje, že řeší takzvaný vendor lock, což může být vlastně otevřenost libovolnému backend systému. Existují backend systémy konkrétních výrobců, ale může se stát, že navždy budete muset používat právě tu nabíjecí stanici nebo toho výrobce, tak abyste dostali tomu nativnímu protokolu. Ještě z mého pohledu přidám, ideální je, pokud ta stanice vlastně má OCPP protokol plus nějaké servisní rozhraní, takové stanice dneska na trhu jsou, je to ideální, zejména proto, protože ušetříte potom na provozu.
Dalším stavebním kamenem a tím hlavním srdcem celé elektromobility nebo celého toho ekosystému je CPO, Charging Point Operator. Je to aplikace, která je nejdosáhlejší, komunikuje, dá se říct, s každým prvkem z celého toho ekosystému a má hlavní účel evidenci a dispečing té infrastruktury nebo těch nabíjecích stanic. Umí je vzdáleně ovládat, řeší autorizaci těch klientů, jak koncových, tak združených, to znamená vašich zaměstnanců nebo koncových klientů, případně eviduje požadavky od připojených takzvaných ESP, to je tamhle žlutá kostička. To znamená od aplikací pro koncové klienty. Eviduje a připravuje také data a podklady pro fakturaci, to znamená bez CPO se na infrastruktuře nic nesmí stát, o němž by nevědělo. Na to navazuje vlastně, pokud cokoliv chci o infrastruktuře vědět, vždy se dotážu CPO. Jak je tady taky naznačeno na obrázku, CPO dále komunikuje na ESP systémy, na to se podívám za chvíli, ale také na takzvané agregátory, kteří združují CPO, více CPO dohromady. Vzniká tak jakýsi roaming a možnost uživatele jiného CPO nabíjet na cizí infrastruktuře. To je realizované přes právě tohoto agregátora. Jen pro ilustraci, jak takový systém vypadá. Jednoduché menu vlevo. Uprostřed vidíte evidenci nabíjecích stanic. Vidíte detaily jednotlivých nabíjecích bodů, to znamená, každý CPO systém vidí až na nabíjecí body, to znamená na každý ten konektor té nabíjecí stanice. Vizuálně potom vpravo na mapě. Vlevo, ještě v menu, jsou právě ty oblasti jednotlivé, neboli fakturace, příprava dat, dispatching, alarmy a další navázané funkčnosti. Co by tedy měla splňovat taková správná platforma CPO? Jak jsem říkal, je klíčová integrace na okolní svět, to znamená, klíčové je mít otevřenou platformu. Zase na začátku jsem říkal, jde o OCPP protokol, ale jsou tady OCP protokoly, OICP protokoly. Jsou to protokoly, které navazují provazují navzájem CPO systémy mezi sebou, CPO systémy s ESP systémy a tak dále. Měla by mít také veřejné API, protože je jasné, že jednoho dne bude potřeba veřejně publikovat data do nějakých národních centrálních registrů. To znamená, i to je důležité. Měla by podporovat právě možnost připojení více ESP, neboli více těch koncových aplikací nebo aplikací pro koncové klienty. Měla by také být škálovatelná neboli růst s tím provozovatelem. Je rozdíl, nebo měla by zvládnout minimalizovat náklady, pokud provozujete dvě stanice, ale měla by mít schopnost se rozšířit na to, až budete mít 10 stanic, 100 stanic, 300 stanic a největší hráči i 2000 nebo okolo 1000 stanic a celou dobu se jedná o jednu platformu. To znamená, je důležité na tohle myslet, aby byla škálovatelná. Měla by poskytovat nějakou možnost aspoň základního load balancingu. Nechci tady do detailu, myslím si, že to probereme potom v následující diskuzi. Akorát předešlu, že load balancing může být lokální nebo centralizovaný. Centralizovaný je právě řízením přes tuto platformu CPO. Stanice se združují do nějakých bloků a ty bloky navzájem se dají řídit. Dynamicky se dají ty stanice mezi sebou přesouvat, ale vždy je ten nadhled nad všemi těmi bloky. To je rozdíl oproti tomu lokálnímu, tam většinou se jedná o nějaké proprietální fozovka řešení nebo řešení na úrovni, řekněme, domu, patra, nějakého bloku, garáží nebo něco takového. Centralizovaný load balancing nám přináší možnost o tom i lépe informovat toho našeho spotřebitele, toho našeho zákazníka, ať už je to koncový klient nebo náš zaměstnanec. Jsme schopni přes platformu dále data zobrazovat právě tomu koncovému uživateli. Pořád mluvím o ESP, o co jde. Je to služba nabíjení, e-mobility service provider. Typicky jsou to responzivní aplikace,
které poskytují mapu nabíjecích stanic, ale jejich hlavním účelem je poskytnout dle legislativy přímou platbu, to znamená najít nabíjecí stanice, zaplacení na platební bráně a následně vystavení dle legislativy legislativně platného dokladu za nabíjení. U těchto ESP aplikací nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc, a to je podpora těch koncových klientů. To znamená jakýsi helpdesk a to, že budeme muset řešit a musíme řešit případné problémy s nabíjením. Zde jenom pro ukázku, jak vypadá takový průchod ESP systémem. Výběr stanice QR kódem, případně číslem, výběr nabíjecího bodu, stanovím si limit, kdy má, jaký finanční limit chci maximálně dát za nabíjení. Následně už jenom spouštím nabíjení, sleduji nabíjení, aplikace sama ohlídá, že nepřesáhnu stanovený limit a následně vystaví daňový doklad. Jaká vidím aktuální témata, možná i do diskuze, tak to je dobíjení vozidel zaměstnanců doma, na pracovišti, na cestách. Zde je důležité říct, že jakýkoliv wallbox, který umístíte i u vašeho zaměstnance doma, tak se dá právě připojit do takovéto platformy CPO. A v kombinaci s telematikou například toho vozidla jsme schopni velice jednoduše zjistit, jestli se jednalo o soukromé nabíjení, nebo jestli to byly firemní kilometry. Možná zajímavý pohled, že dobíjení vozidel vlastně na firemních parkovištích, firemních nabíjecích stojanech může být jakýmsi benefitem, o kterém se aktuálně nemluví, ale může to být do budoucna zajímavé. Load management, již jsem předesílal, je centralizovaný nebo lokální. U toho lokálního, pokud to řeším pro nějaké garáže, tak výhodou může být pomalé AC nabíjení. Bohužel u toho lokálního řízení nedává dobře většinou ten systém vědět tomu klientovi a klient se diví, proč nabíjení v uvozovkách jede tak pomalu. To právě řeší centralizované, které tuto informaci může zpropagovat do ESP aplikace a tam už ten koncový klient to vidí. Ideální případ je samozřejmě kombinace, kdy mezi sebou tyto dva systémy komunikují, protože zase centralizovaný systém potřebuje znát naprosto přesně parametry, jaké jsou v té dané lokalitě. A jak jsem říkal, pokud těch lokalit obsahuje několik, tak nemusí vždy vědět, jaké možnosti aktuálně v té dané lokalitě má. Téma možná roaming dobíjecích sítí Česká republika a svět. Zde se situace určitě zlepšuje, ale stále slýchám, že je to jeden z bodů, který obyčejné v úzovkách lidi odrazuje od elektromobility, neboli dotaz, a bude mi ta kartička fungovat všude, tak nebude fungovat samozřejmě všude, ale cesty roamingu jsou ty agregátoři, jsou samozřejmě propojení právě více platform mezi sebou. Takže situace se zlepšuje, možná další bod do diskuze. Pak je tady zajímavá věc jako plug and charge. Tam už je nutnost UCPP 2.0, jak jsem o tom mluvil, o té verzi. Nicméně pro mě zajímavá funkčnost je to identifikace vozidla. Nemusí se identifikovat uživatel žádnou aplikací, zasune kabel do auta a auto se identifikuje samo dle nějakého certifikátu. Následně je mu to vyúčtováno. To určitě ulehčí fungování běžnému uživateli, nebude se muset o nic starat. To znamená, to je další téma do naší diskuze. Tady jsem se tedy snažil shrnout výhody, nevýhody, možná zhodnotit, co by jednotlivé ty systémy měly mít a věřím, že v diskuzi probereme ještě další detail. Děkuji za pozornost. Děkuji za úvodní prezentaci od společnosti Unicorn. Seznámili jsme se s tím, že taková chytrá dobíjecí stanice opravdu vyžaduje určitý backend, určité řešení na pozadí, které tu stanici zapojí do většího ekosystému. Do většího detailu se potom pustíme v rámci panelové diskuze. A nyní už navážeme prezentací od pana Chmelíka ze společnosti ČES.
Dobrý den, já bych se rád ve svém příspěvku zaměřil na to téma veřejné dobíjecí infrastruktury. Možná na úvod jenom zasazení toho, jak veřejná dobíjecí infrastruktura v té infrastruktuře ČEZu funguje, protože ČEZ se věnuje elektromobilitě v celé té šíři dobíjecích stanic, které tady nakonec na začátku zazněly. To znamená, řešíme, jak to téma veřejných dobíjecích stanic, a na to se budu dneska soustředit, tak řešíme i segment firemních zákazníků, to znamená řešení pro firemní zákazníky, řešíme i ten segment koncových zákazníků, to znamená těch retailových zákazníků, což jsou dneska primárně domácnosti. Každé to téma řeší v ČEZu někdo jiný, ale samozřejmě fungujeme jako nějaký synergický celek. Co se týká veřejné dobíjecí infrastruktury, tak ČEZ v tuto chvíli provozuje více než 200 dobíjecích stanic, respektive chystáme se, že bychom někdy ke konci roku mohli mít v provozu až 220 veřejných dobíjecích stanic. Největší počet z nich jsou stanice rychlodobíjecí, to jsou technologie, nebo to je technologie, na kterou bychom se chtěli v té nejbližší době stále intenzivněji zaměřovat. A to množství energie, které těmi našimi veřejnými dobíjecími stanicemi proteče, každý rok poměrně výrazně roste. To znamená, je vidět, že ta elektromobilita se postupně dává do pohybu. Častá otázka, jestli veřejná dobíjecí infrastruktura v České republice má dostatečnou hustotu, jestli nebrzdí ten elektromobilní trh. Z hlediska počtu stanic se zdá, že těch dobíječek je relativně dost, ale stále ještě se dá konstatovat, že jsou regiony nebo místa v České republice, kde ta veřejná dobíjecí infrastruktura chybí nebo je v nedostatečné hustotě. Předpokládáme, že při tom tempu, v jakém se v posledních, řekněme, 2 letech dobíjecí stanice staví, takže tenhle ten problém postupně odstraníme a budeme schopni ti, kteří veřejné dobíjecí stanice stavíme, provozujeme, držet krok s trhem. V dnešní době instalujeme 2 základní typy dobíjecích stanic. Jsou to DC rychlodobíjecí stanice, které mají dneska výkon 50 kW, umožňují i dobíjení AC zásuvkou, to znamená, dokážou obsloužit 2 auta současně. Stavíme i AC dobíjecí stanice, které standardně jsou vybaveny 2 zásuvkami. To znamená, v podstatě to množství vozidel, které dokážeme na té naší síti obsloužit, je dvojnásobek počtu dobíjecích stanic. Veliká diskuze, která v oblasti veřejného dobíjení zaznívá, je, jak vlastně ten systém toho veřejného dobíjení bude vypadat. Budeme se dostávat do situace, kdy nám budou viset prodlužovačky z oken. My tvrdíme, že nikoliv. Nakonec i příklady z ostatních zemí, kde ta elektromobilita dneska už je vyspělejší, jsou vidět, že to dobíjení ve veřejném prostoru může probíhat velmi kultivovaným způsobem, že ta dobíjecí infrastruktura se dá docela dobře integrovat do toho městského mobiliáře. A je potřeba se na to trošku dívat tak, že je to prostě moderní doba, moderní technologie. Musíme si zvyknout na to, že tam ty veřejné dobíjecí stanice jsou, tak jako jsme si zvykli na některé jiné věci. Ale ty zkušenosti ze světa ukazují, že s integrací dobíjecích stanic do veřejného prostoru by neměl být problém a rozhodně by to nemělo být téma, které by nějakým způsobem tomu rozvoji elektromobility bránilo. Co se týká té sítě ČEZu, tak my jsme udělali v letošním roce poměrně výraznou změnu oproti tomu, jak jsme to měli předtím. My jsme dobíjení na naší síti nabízeli formou neomezeného paušálu, to znamená takový relativně jednoduchý model, kdy ten náš zákazník s pomocí dobíjecího čipu mohl dobíjet zcela bez omezení. Zavedli jsme nový IT systém, o kterém tady nakonec byla před chvílí řeč, který nám umožnil koncipovat to dobíjení jiným způsobem. Rozhodli jsme se, že budeme spoplatňovat kilowatt hodiny dobité elektřiny a zavedli jsme několik tarifů, které našim zákazníkům nabízíme v závislosti nad tím nebo na tom, jak intenzivně tu síť dobíjecích stanic chtějí využívat. Tady je potřeba se nebo zmínit asi 2 základní věci, které možná někdy jaksi zapadají do pozadí. Jedna je ta, že pracujeme s hypotézou, že to veřejné dobíjení tvoří nějakou část toho celkového dobíjení vozidla a že ten větší objem elektřiny do těch vozidel v průměru bude dodáván právě v těch poloveřejných nebo neveřejných dobíjecích stanicích, o kterých tady byla řeč. To znamená, bude probíhat v domácnostech nebo ve firmách a ten podíl toho veřejného dobíjení bude třeba jenom 20%. Druhá věc, která asi stojí za to pravidelně opakovat, je to, že dneska už
provoz zejména těch veřejných dobíjecích stanic reguluje legislativa, je na to zákon o pohonných hmotách, který pro provozovatele té veřejné dobíjecí stanice stanovuje nějaké podmínky, nějaká pravidla. To znamená, je potřeba se na to dívat tak, že ten provoz těch dobíjecích stanic a zejména těch veřejných už se dostává do nějakého, řekněme, standardního komerčního provozu, který musí plnit některé povinnosti. Jednou z nich je právě i to, že na těch veřejných dobíjecích stanicích musíme umožnit nabíjení zákazníkovi, který není naším zákazníkem, to znamená takové to dobíjení z ulice, což je standardně ten tarif pro neregistrovaného zákazníka. Přechod na tyhle ty tarify a i právě na obsluhu toho neregistrovaného zákazníka by právě nebyl možný bez toho, aby ty stanice fungovaly v nějakém poměrně robustním IT prostředí. To znamená, my jsme zavedli zprovoznili nový IT systém, který nám dneska poskytuje ty dvě základní funkce, tak jako tady o nich již byla řeč, to znamená tu funkci CPO, to znamená funkcionality, které využíváme jakožto provozovatel sítě dobíjecích stanic. Do těch dobíjecích stanic na dálku vidíme, jsme schopni je řídit, jsme schopni z nich vyčítat data, jsme schopni regulovat tarify, otvírací dobu, všechny parametry, které si lze představit. A zároveň součástí toho řešení je i ten front-end systém, to znamená to rozhraní pro toho koncového zákazníka, kde ten koncový zákazník má přístup do svého účtu, nově je v tom systému registrován, má tam přehled o svém dobíjení, má tam přehled o řadě parametrů a samozřejmě má právě k dispozici i tu mobilní aplikaci, která mu pomáhá nejen ty dobíjecí stanice vyhledávat, ale samozřejmě i nějakým způsobem ovládat. Z pohledu provozovatele sítě dobíjecích stanic je více než zjevné, že bez právě robustního a funkčního IT prostředí ten provoz té sítě efektivně možný není. Ten rozdíl je v tom, že zatímco ten registrovaný zákazník u nás má účet a může využívat celou řadu pokročilých funkcí, které k dispozici předtím neměl, tak ten neregistrovaný zákazník celkem snadno přes aplikaci může skutečně dobít jenom jednorázově, když potřebuje. Často téhle té funkce využívají cizinci nebo návštěvníci. Důležité je to proto, že on přes tu aplikaci obdrží účtenku nebo vyúčtování, fakturu a samozřejmě může to dobíjení realizovat přímo u té stanice, nepotřebuje žádnou další techniku v podobě čipu nebo něčeho jiného. To ovládání funguje přes aplikaci. Bohužel ta aplikace je nutná, protože je potřeba s tou dobíjecí stanicí nějakým způsobem komunikovat. V případě toho neregistrovaného zákazníka se platí za to každé jednotlivé dobíjení. Co je asi důležité z pohledu provozu, řekněme, flotil nebo vozidel, tak nabízíme, a to je dneska to naše primární řešení, dobíjení tomu zákazníkovi, který je z toho segmentu, řekněme, B2C nebo domácností, to znamená někoho, kdo provozuje jedno vozidlo, má na jedno vozidlo čip nebo jednu aplikaci, jeden tarif, ale nabízíme i nějaké řešení pro fleetové zákazníky. Tady vidíme veliký potenciál a chystáme se postupně implementovat sofistikovanější systém, protože ta poptávka od těch fleetových zákazníků směrem k tomu, aby ten způsob sledování, vykazování, dobíjení po jednotlivých vozidlech a jednotlivých řidičích jim nabízel podstatný komfort z pohledu vyúčtování, z pohledu daňových dokladů, z pohledu celé řady dalších věcí, tak se ukazuje, že tahle poptávka poměrně výrazně narůstá a to fleetové řešení, zvlášť ve chvíli, kdy očekáváme, že v následujících letech možná rozvoj elektromobility potáhnou právě fleety, takže je nezbytné. Takže touhle cestou určitě budeme ten náš systém inovovat. Když bych měl shrnout ty možnosti spolupráce, které v té oblasti veřejné sítě nabízíme, tak je to samozřejmě právě hledání míst pro umístění dobíjecích stanic, protože logicky při takovémhle počtu dobíječek nestavíme na vlastních pozemcích, to znamená hledáme partnery a nacházíme partnery, kde dobíjecí stanice můžeme stavět. Zároveň jsme připraveni těm partnerům nabídnout i řešení ve chvíli, kdy oni sami chtějí investovat do
dobíjecí infrastruktury nebo koinvestovat, nebo kdy naopak mají vlastní stanici, ale nechtějí si ji sami provozovat a chtějí provozovat jako součást naší sítě. A zároveň, jak už jsem zmiňoval, chystáme se s tím IT systémem stále držet krok s dobou, to znamená nabídnout nějaké postupné flítové řešení, sofistikovanější pro správu větších flítů, i právě to řešení, které tady bylo zmíněno pro optimalizaci příkonu, protože zejména u rychlodobíjecích stanic je jaksi load management veliké téma a s tím souvisí právě i ta integrace dobíjení s technologiemi budov, lokální výroby, akumulací a tak dále. Všechny tyhle ty technologie jsou propojeny a zase tím klíčem je IT systém, přes který můžeme takovýhle ekosystém propojený navzájem řídit. To je všechno. Děkuji za pozornost. V prezentaci pana Chmelíka jsme si potvrdili, že veřejná dobíjecí infrastruktura v České republice nadále roste. Ten počet není konečný a také nadále porostou počty i rychlodobíjecích stanic, které jsou pro rozvoj elektromobility zásadní. Co je důležité taky poukázat, je, že ty stanice nejsou na těch tradičních místech, tak jak to známe ze spalovacích vozů. Nejedná se pouze o čerpací stanice, ale jsou to třeba hotely nebo v center měst na veřejných parkovištích. Ale k tomu se dostaneme potom v naší panelové diskuzi. Nyní naváže Tomáš Knespl ze společnosti ČES ESCO svoji prezentaci. Dobrý den a díky za pozvání i ode mě. A já za společnost ČES ESCO se pokusím nastínit pohled společnosti, která vyloženě ta řešení realizuje. My realizujeme pro zákazníky jednak elektromobilitu ve formě dobíjení, tak samozřejmě pronajímáme elektromobily formou operativního leasingu, takže ta řešení dodáváme komplexně uceleně. Když se bavíme s novým zákazníkem, který uvažuje o elektromobilitě a jejím uplatněním do své flotily, tak samozřejmě zdůrazňujeme, že nad tím celým řešením je potřeba přemýšlet jako nad nějakým uceleným souborem technologií a k tomu souvisejících služeb. Není to jenom o tom elektromobilu, samozřejmě když si zákazník chce vzít jeden, dva elektromobily do flotily, tak příliš nad tím celým řešením sofistikovaným systémem uvažovat nemusí, ale v situaci, kdy se bavíme o flotile pěti a více vozidel, tak už samozřejmě ten zákazník by měl přemýšlet nad tím jednak, jaké elektromobily samozřejmě, ale už jak potřebuje dobíjet, kolik má prostoru časově na to dobíjení, jestli ta vozidla budou dobíjena všechna v jednom místě a tak dále. A v situaci, kdy samozřejmě je to už komplexnější řešení potřeba, tak tak nasazujeme nějaké dodatečné služby, které ve formě nějakého IT řešení uplatňujeme. Dnes úplně otevřeně řečeno, největší prostor pro IT řešení vidíme právě v už diskutovaném veřejném dobíjení. Tam je to samozřejmě jako nějaký páteřní produkt, páteřní systém, který drží celý ten systém pohromadě ve směru k zákazníkovi. Dnes nebo spíše do budoucna potom už jsou potřeba řešení napojení dobíjecích stanic ve firmě, doma, do tohoto centrálního systému. A právě pro zákazníka je důležité si už na začátku nastavit ten celý mechanismus uvažování nad tím, co chce zavádět do firmy jako komplexní řešení. Naše zkušenost je taková, že doposud spíše zákazníci volí menší pilotní projekty. Řešili jsme několik málo větších, ale primárně 99% zákazníků chce jednoduchá řešení o jednom, dvou vozidlech, spíše si ty elektromobily chtějí vyzkoušet. To znamená, tady ani není příliš prostor a potřeba hledat nějaká sofistikovanější řešení pro řízení dobíjení a napojování do nějakých nadřazených IT systémů. Nicméně věříme, že tito zákazníci, kteří dnes o elektromobilech uvažují, respektive si je zkouší v nějaké první vlně, tak do budoucna budou chtít ty elektromobilní flíty rozšiřovat a vzniká tím prostor pro další elektromobilní aplikace a služby a podobně.
Naopak, kde vidíme a máme už zkušenost s relativně velkým, s velkým, velkou potřebou, s běžnou potřebou pro řízení, dobíjení a nějaké nadřazené systémy reportingu a řízení výkonu a podobně, tak jsou uplatňované projekty elektrobusů. Participujeme zhruba na 4 projektech tohoto druhu. Ten největší probíhá v Třinci, kde jezdí 10 elektrobusů a řekněme, že veškeré dobíjení vždycky k těmto projektům zajišťujeme. A toto už jsou projekty, kde skutečně ten dopravce potřebuje vykazovat, kolik elektřiny bylo spotřebováno vyloženě do detailu, jaké vozidlo, jakým způsobem se dobíjí a tak dále. Takže tyto systémy jsou už koncipovány s tím, že vlastně když ten elektrobus už jde prakticky do výroby, tak už se ví, jakým způsobem bude používán, na jaké lince, téměř 100% víme, na jaké lince bude jezdit a jaké bude jeho vytížení, kdy se bude dobíjet a kolem toho se dá plánovat celý ten mechanismus dobíjení a nadřazené infrastruktury, včetně toho IT systému. Kromě pro elektrobusy, kromě toho zmiňovaného dobíjení vidíme jako velký potenciál pro uplatnění různých IT řešení a řízení systémů a výkonu je budoucí druhotné využívání baterií, které právě s tím, jak nabíhá čím dál tím větší počet provozovaných elektrobusů, tak i budou přibývat baterie, které nějakým způsobem budou k druhotnému využití, a tak to je samozřejmě další systém, který bude možno napojit do nějakého IT systému, včetně možností vlastně napojení právě na baterie a další systémy, nějaké storage systémy. Na co nemám slide, ale je to, registrujeme na to čím dál tím větší poptávku, tak jsou systémy dobíjení, které jsou propojené s baterií a například s nějakým zdrojem, což je třeba fotovoltaika, tak tam očekáváme také výrazný nárůst zakázek a poptávek. Tolik za mě všechno, děkuji za pozornost. Děkuji za prezentaci od pana Knespla. To, co jsme si v rámci této prezentace prošli, je, že ačkoliv je elektromobilita u firem stále na začátku a zařazují pouze třeba jednotlivé elektrovozy do své flotily a postupně, opravdu jenom postupně ji obměňují, už v tomhle počátku je nutné myslet na to, jak ta situace bude vypadat za 2 roky, za 5 let, protože to všechno ovlivňuje tu celkovou infrastrukturu. Takže už na začátku promýšlet, kam se chcete s cílovým řešením dostat. Poslední 4. prezentací, která uvede potom panelovou diskuzi, je prezentace od společnosti PRE, kterou představí Vojtěch Fried. Já moc také děkuju za možnost tady představit naší prezentaci a obecně téma elektromobility. Díky moc předřečníkům, protože ty mě pomohly k tomu pustit se do téma elektromobility v praxi. Ukazovali jsme si velké plány o rozvoje veřejné dobíjecí infrastruktury, o elektromobilitě se hodně mluví, ale málo kdo ji skutečně zažil. Nicméně na úvod bych vám představil taková základní jako čísla, která potvrzují to, že ačkoliv o elektromobilitě hodně čteme a hodně se s ní setkáváme v novinách a málo kdo z nás skutečně elektromobilem jezdí, tak se nacházíme v situaci v předvečer vlastně elektromobilního boomu. Tady jsou nějaká základní čísla, kolik nás čeká elektromobilů a jak se postupně mění struktura vozového parku. Obměna vozového parku v České republice není otázkou dnů nebo měsíců. Vozový park České republiky je relativně starý, to znamená, že je kolem 14,5 roku, takže je to skutečně rozhodnutí, které trvá nějakou dobu, než se obmění vozový park. A tady vidíme na těch grafech, že skutečně jsme před tím velkým zlomem. Abych jenom neříkal, že je to za rohem, tak jsem si připravil i nějaká čísla z praxe, protože taktéž provozujeme veřejnou dobíjecí infrastrukturu, tak je také vidět, že máme hezky exponenciální grafy v tom, jak moc se využívá veřejná dobíjecí infrastruktura. Ačkoliv tady máme COVID, byly uzavřené hranice, přesto rok 2020 je ve znamení opět nárůstu výrazného ve spotřebě na veřejné dobíjecí infrastruktuře. Tak to jsou jenom takové vstupní čísla, která si můžeme ukázat, že skutečně elektromobilita je tu a je to otázka
několika příští let, kdy se potkáte s rozhodnutím, zda elektromobil, jak elektromobil, jestli do firemní flotily budete pouštět postupně vozidla nebo najednou. A proto bych s vámi chtěl si projít takovou case study toho, jak probíhá rozhodnutí, jak zvolit změnu té flotily. Obecně platí, je tady připravená regulace, která jasně říká, že státní správa, státní firmy nebo městské firmy by měly provádět obměnu vozového parku a měly by cílit na bezemisní vozidla. Což nám jasně říká to, že skutečně dřív či později se budeme potkávat s tím, zda a jak přistoupit k elektromobilitě ve firmě. Zde je důležité si říct na začátku, že to, jaká jsou vozidla a jak se chová vozový park, nám určuje, jak bude vypadat ta firemní dobíjecí infrastruktura. Takže ačkoliv se možná v první větě vždycky obracíme nebo se tážeme, dobíjecí stanice je středobod a viděli jsme v předchozích prezentacích, že ovládat dobíjecí stanici je důležité a mít systém na ovládání dobíjecí stanice nám umožňuje nějak s ním pracovat, tak vlastně klíčové je to, jaká budete mít vozidla, kolik jich budete mít a do jakého prostředí je dáváte. Jak bylo potvrzeno, tak obecně dobíjení probíhá primárně v práci nebo doma. Ačkoliv hodně mediálně se řeší, jestli je dostatek veřejných dobíjecích stanic nebo málo, fakticky je realita jinde. 9 z 10 dobíjení se odehraje v práci nebo doma. Zbytek se odehrává buď na služební cestě a ne tady v hotelu, a nebo tedy při výletě na veřejné dobíjecí stanici. To je důležité si říct a neustále opakovat, že jedna strana mince, velmi populární téma veřejné dobíjecí infrastruktury, druhá strana mince a realita elektromobility je, že dobíjíte v práci, tedy ve vlastní garáži a nebo doma. Tak, jak jsem naznačoval, to, jak byste měli přistoupit k řešení dobíjecí infrastruktury, má dvě roviny. Rovina první je, jaká vozidla si vyberete, kolik jich budete brát a jak je ve firmě používáte. Pakliže váš vozový park se skládá ze stovky vozidel, je otázkou, jestli se vydáte cestou jako jedna banka, která prostě skokově pořídila velké množství elektromobilů, a nebudete cestou již zmiňovaných příkladů pilotních projektů, pár kusů vozidel. Vždycky je třeba přemýšlet nad tím, jaký je nájezd těch vozidel a tedy jakým způsobem budete ta vozidla dobíjet. Jestli potřebujete rychlodobíjecí stanici nebo standardní dobíjecí stanici. Vrací se vám vozidlo do práce, zůstává tam přes noc, nebo během cesty potřebujete pravidelně dobíjet a máte síť svých prodejen, kde můžete tuto službu zajistit pro ta vozidla. To, jaká vozidla zvolíte, taky má vliv na to, jakou dobíjecí stanici potřebujete i v rovině toho, že jsou technické parametry vozidel. Takže příklad za všechno, standardní model je, beru si do flotily nové elektromobily a chci to nejrychlejší dobíjení. 150 kW a potřebuji, aby naše auta se dobíjely do 5 minut. Pak se zeptáme, jaká vozidla ale do té flotily berete. A odpovědí je třeba vozidlo, které má maximální výkon dobíjení 39 kW. Takže řekneme, dobrá, můžete si pořídit ultrarychlou dobíjecí stanici, která skutečně ten výkon poskytne, ale vaše vozidlo pořád bude se dobíjet rychlostí 39 kW. Zvažte proto, jestli se vám vyplatí si pořídit rychlodobíjecí stanici s odpovídajícím výkonem, která vyjde na 200 000 korun, anebo tedy ultrarychlou dobíjecí stanici s výkonem 150 kW, ale připravte si 1 200 000. To je jedna z těch otázek. Dále nesmíme zapomínat na to, že infrastruktura se zasazuje do nějakého prostředí. Většinou, nebo v ideálním světě samozřejmě, stavíme koncept dobíjení a tu flotilu na zelené louce. Tam jsme partnerem firem a můžeme s nimi nadizajnovat rovnou odpovídající výkony a umístění dobíjecích stanic. Realita je ale jinde.
Jsou to etablované firmy, které nabízejí svoje služby dlouho na trhu, mají relativně velkou flotilu a probíhá tam transformace té flotily. Takže my hledáme způsob, jak dostat velké množství spotřebičů s velkým požadavkem na výkon do prostředí, kde se třeba nepočítalo vůbec s žádnou elektřinou, maximálně s jednou zásuvkou u vrátnice vedle závory, což je skutečně jako strukturální změna, kterou bychom při řešení tématu implementace elektromobilní flotily do firmy měli řešit a měli bychom si tím společně projít. Co je zajímavé na této diskuzi, není zvykem řešit téma flotily s správci budovy nebo s obecně s facilitáky nebo asset managery budov. V případě elektromobility je to klíčová diskuze, kterou řešíme. To znamená, není diskuze jenom o tom, jaká vozidla, ale musíme se bavit společně i se správcem budovy a zasadit to vozidlo k tomu parkovacímu stání a tedy k té dobíjecí stanici. A to vše zapadá do toho komplexu a ekosystému budovy, kde třeba na designování dobíjecí infrastruktury v rámci administrativní budovy by nemělo výkonově třeba ovlivnit to, že budete snižovat výkon klimatizací v létě nebo naopak ubírat výkon topení, protože pan ředitel potřebuje dobít rychle elektromobil. Proto novinka a celkem nestandardní věc v oblasti elektromobility a když firma volí elektromobil do své flotily, není to jenom o diskuzi s flítařem, ale je to i se správcem budovy. No, co bych dodal, jsou téma vlastně, jaký typ a jaký způsob budu volit pro režim používání té dobíjecí stanice. Pakliže chci nabídnout dobíjecí stanici veřejnosti, nebo je umístěná v místě, kde si myslím, že bych mohl nejen obsloužit svoje firemní zákazníky, ale i veřejnost, nebo svým klientům nabídnout službu dobíjení, je jednoznačně zde cesta začlenit tuto konkrétní dobíjecí stanici do systému a režimu takzvané veřejné dobíjecí stanice, kde my jako provozovatel sítě dobíjecích stanic jsme schopni nabídnout tuto službu. Tyto dobíjecí stanice se dostávají do standardní režimu. Elektromobilisté je uvidí na svých navigacích a budou navštěvovat tyto dobíjecí stanice. Nicméně realitou většinou bývá to, že pro svoji flotilu hledáte dobíjecí stanici pouze pro svá vozidla. A zde je potřeba trošku uvažovat jinak a znovu opakuju, myslet na to, jak se chová ta dobíjecí stanice uvnitř infrastruktury budovy. Proto máme méně robustní řešení, tedy nepřebírá pražská energetika plnou zodpovědnost za zákonné normativy spojené s veřejnou dobíjecí stanicí, ale poskytuje energetický support a support ve znalosti elektromobility jako takové a stává se partnerem jak správce budovy, tak správce flítu. A máme tam méně robustní systém. A na závěr ukážu jenom pár takových jako print screenů z toho systému. Toto je vstupní brána do systému správy flotily, která má skutečně dvě rozhraní. Jedno je rozhraní pro správce flotily, který se kouká na to, jak se spotřebovává, jak vozidla využívají dobíjecí stanice. A tady máme pohled správce garáží, kde můžete vidět, že jaké máte návštěvnosti na dobíjecí stanici, jaké jsou tam statistiky a jak se to chová. A pak ještě závěrem, dá se s tím celkem pracovat, protože každá budova, každý energetik v budově má trošku jinou potřebu a proto je potřeba sledovat jiné proměnné. Tak se zaměřujeme i na to, abychom měli řešení, které sleduje třeba pojmy typu čtvrthodinové maximum, aby dopad na provoz dobíjení nebyl vidět tak moc na fakturách za spotřebovanou elektřinu v budově. Děkuju moc.
Děkuji Vojtovi Frýdovi za poslední čtvrtou prezentaci bloku IT služby a řešení. Na co jsme se tady dostali, na zajímavé téma, že při pořízení elektroauta není tím konečným nákladem pouze auto samotné, ale právě i dobíjecí infrastruktura a ta infrastruktura za dobíjecími stanicemi. To všechno je potřeba zohlednit. A existuje pouze několik firem na českém trhu, které s tím mají rozsáhlé zkušenosti, proto je dobré se na takové firmy obrátit v případě, že elektromobilitu zvažujete. Ve větším detailu se na všechny tyto témata podíváme v rámci panelové diskuze, která nyní následuje. Máme za sebou čtyři velmi zajímavé prezentace. Primárním hlavním stěžejním tématem byla veřejná infrastruktura a s tím související IT služby. Tím, že nás poslouchá i řada laické veřejnosti nebo firem, které teprve elektromobilitu zvažují a jsou úplně na začátku, mohli bychom jim společně vysvětlit, proč nestačí a jestli třeba někdy stačí běžná domácí zásuvka na 220 V? Vojto? Jo. Můžeme si říct, jak, proč nestačí. Stačí podle mě, akorát záleží na to, jaký máte čas a jak moc se bojíte, že vyhoříte. Jo? Takže já osobně třeba jsem takhle spálil jednu zásuvku v garáži, protože to vozidlo je velký spotřebič, který si stabilně bere velký výkon a na to upřímně ta sekačková zásuvka nebyla připravená. A to druhé téma je prostě čas. To znamená, jestli máte nové vozidlo s velkým dojezdem, tak si připravte prostě víkend na to, abyste to auto dobili. Otázkou, jestli na to máte ten čas. A poslední téma je obecně jako mít nějakou zprávu nad tou flotilou nebo nad tím dobíjením, protože zásuvka standardní je v úvozovkách hloupá, takže vy nevíte, co se děje, jak probíhá dobíjení a je to prostě jenom hádání. Což myslím si, že když budete mít takovéhle vozidlo, tak je skoro škoda nevyužít, mít nějaký jako sofistikovanější systém nad tím, kdy se zapne, kdy se vypne, existuje něco jako noční proud a tak. Jestli možná bych tomu možná jen doplnil, je určitý efekt pohodlí, protože když si vezmete elektromobil tak, a používáte ho denně, tak přijet každý den večer domů a vytahovat kabel z kufru, zapojovat ho a zase večer, nebo respektive druhý den ráno, když s tím autem odjíždím, tak ho znova dávat do kufru auta, tak je prostě nepohodlný. Naopak, když mám nějaký wallbox ideálně s kabelem integrovaným, tak je to, tak to velmi usnadní, zjednodušuje prostě ten komfort toho užívání, ale jinak souhlasím tím, co říká Vojta. S čím se setkáváme, že řada firem zmiňuje, že si chtějí elektromobilitu vyzkoušet, ale to není jenom o tom, že ho pořídit si to auto a projet se s ním, to žádná zkouška není. Právě tam je důležitý ten aspekt té chytré stanice. A podle mě tím hlavním tématem teď té další diskuze by mělo být, že pokusím se vysvětlit, co ta chytrá stanice je, jaké zkušenosti díky ní lze získat, jak ten systém musí být nadimenzovaný. Možná, jestli bych tě mohl poprosit, kde začít ideálně z pohledu firmy, jaké informace vůbec sbírat z těch dobíjecích stanic? Já si myslím, že to už jsem trošičku nastínil v mé prezentaci. Ten ekosystém je propojený, proto je nutné začít určitě u nabíjecí stanice a říct si to, jestli ta nabíjecí stanice bude sloužit jenom pro tu firmní flotilu, nebo jestli bude sloužit i jako veřejná. A dbát na ty aspekty zase, které jsem říkal v té prezentaci. To znamená, aby ta stanice byla propojitelná a teďka propojitelná v případě, že to chci v uvozovkách sám pro sebe nebo pro nějaký omezený okruh lidí, tak připojitelná například nějakou mobilní aplikaci jenom přes Bluetooth. Má to je lokální stanice. Pokud to má sloužit více uživatelům nebo někomu řeknu, kdo jede okolo, tak by měla mít propojen nějaký větší backend, případně měla by poskytovat identifikace, ať už kartou nebo přes nějakou tu aplikaci. To znamená, když to zjednoduším, je důležité si říct, na co tu stanici chci využívat a podle toho vlastně se rozhodnout, kterým směrem se vydat. Vojto, ty jsi zmiňoval, že tím prvním krokem často je právě jedno elektroauto. Zase Tomáš říkal, že už při tom jednom elektroautě podívejme se, jaký je ten výhled do budoucna. Na co upozorňujete, co jsou ty hlavní teda parametry a kdo je tou zodpovědnou osobou tradičně na úrovni toho správce třeba vozového parku nebo facility manažera, kdo se o ty data stará?
Jak jsem naznačoval, jsou to skutečně dva útvary a na konci dne se to všechno potkává v účtárně stejně. Takže je to správce budovy, ten skutečně má nějaký plán, jak chce rozvíjet tu budovu, jaké má investice. A v momentě, kdy se mění struktura flotily, tak je důležité otevřeně si říct, že prostě potřeba si připravit nějaké investiční prostředky. A čím lépe se připraví ta infrastruktura na začátku, tak tím méně pak může stát ta jako změna. V případě správce flotily, tak ten již teď má nějaké systémy na to, jak sledovat, jak jsou využívána firemní vozidla, kým jsou využívána, jak se rozlúčtovávají na jednotlivé útvary. Takže to je také potřeba mít tu chytrou infrastrukturu, která mu bude předávat tyto informace. No a třetí, neméně důležitý, je ten útvar, který přesně pak provádí to samotné rozúčtování a dokáže určit, že elektřina není prostou spotřebou, ale jedna je pro účely paliva, druhá je pro účely spotřeby v budově. Následně rozúčtováváme spravedlivě tak, jak byla skutečně vozidla využívána. Takže takhle Tomáši, setkáte se třeba s tím, že ty firmy řeknou, to je pro nás tak nové téma, že se mu nechceme věnovat a řeknou, vy se nám o to postarejte. Dejte nám ten systém a jenom nám posílejte třeba data už v té podobě, co my se nadiktujeme. Já spíš bych řekl, že většina těch zákazníků si chce hlavně vyzkoušet to vozidlo, dobíjení nějaké základní, spíš není požadováno zatím nic sofistikovaného. Je často potřeba mít nějakého jako vizionáře v té firmě, který tomu trošku fandí a který řekne nějakou vizi, prostě řekne si dobře, tak za 10 let, nebo klidně i v menším horizontu, ale prostě za 2-3 roky bychom chtěli být v takovém a takovém procentu vozového parku, třeba elektromobilní. Většinou se setkáváme s partnery, se zákazníky, kteří opravdu si to chtějí, bereme to jako nějaké zasevání semínek, prostě chtějí 1, 2, 3 vozidla. Sice jim prezentujeme, co všechno to umí, oni si většinou vezmou nějakou základní verzi toho systému, to znamená, mají nějaký přehled o tom, kolik dobijou, chtějí nějak eliminovat nebo omezit přístupy veřejnosti, takže chtějí to mít pro sebe a chtějí identifikovat, který uživatel kolik dobil, tak to jsou nějaké základní varianty, ale nějaký jako zatím sofistikovaný systém, že by to bylo napojeno do řízení budovy a že by se nějak sofistikovaněji řídil ten dobíjecí výkon, to ne. Jednak, není to potřeba jako první krok, je to něco? Přesně tak, jednak ani se do toho snažíme jako nelámat, protože přece jenom dost často tyhle pilotní projekty děláme hodně třeba s městy a přece jenom na tom úřadě je si myslím i pro toho starostu či primátora nebo někoho, kdo se tam toho ujme a chce tu elektromobilitu zavádět, tak je to pro něj už tak trošku jako odvážný krok do neznáma nebo aspoň ve vnímání těch jeho kolegů, takže si myslím, že je důležité, aby vůbec tamto semínko zaseli, vyzkoušeli si to a za rok, za dva se můžeme bavit o tom, že si těch aut vezmou 5 a rozšíří se ten IT systém na nějaké sofistikovanější řízení. Co Honza zmiňoval teď v jeho reakci, je, že si musí zákazníky rozmyslet, jestli chce tu stanici otevřít jako veřejnou. Možná bych se zeptal Tomáše Chmelíka, řešíte primárně veřejnou infrastrukturu, jaký je tam třeba podíl takovýchhle stanic, které slouží část dne jako neveřejné, část jako veřejné? Je to trend, který na ten trh přichází? Myslím si, že to je trend, který je stále ještě na začátku. Myslím si, že těch stanic je relativně zlomek a že ten trend přijde teprve ve chvíli, kdy si skutečně firmy začnou pořizovat stanice v nějakém širším měřítku do fleetu. Dneska to trochu vidíme, že to začíná třeba na úrovni dealerů, protože ten dealer celkem logicky řeší situaci, kdy by rád pro svoje potřeby měl třeba i výkonnou stanici nebo pro potřeby svých zákazníků, třeba v době otvírací, ale vzhledem k tomu, že ta technologie je poměrně drahá, tak asi není úplně efektivní, aby podstatnou část dne vlastně stála bez využití. To znamená tam trochu vidět ten ekonomický tlak, že přece jenom to nabídnutí té dobíjecí stanice širší veřejnosti může vylepšit tu ekonomiku a může zlepšit prostě utilizaci té stanice. To, co to trochu možná komplikuje, je to, že dneska
třeba právě dotační tituly, které jsou na dobíjecí stanice nastaveny, jak na ty veřejné, tak právě i na ty firemní, tak vlastně s kategorií poloveřejné dobíjecí stanice nepracují nebo neumí pracovat a toho potenciálního zákazníka to může odrazovat, protože dneska dobíjecí titul na firemní dobíječky naopak to využití pro veřejnost úplně zapovídá a naopak třeba ten titul pro dotaci na veřejnou dobíjecí stanici vyžaduje, aby ta stanice byla přístupná veřejnosti 24 hodin, 7 dní v týdnu, což u těch semiveřejných v řadě případů je velmi obtížně jaksi splnitelné. To znamená, je to něco, co teprve začíná, ale myslím si, že v budoucnosti v tom ekosystému to určitě bude hrát důležitou roli právě z těch ekonomických důvodů. Když se podíváme na tu veřejnou infrastrukturu, ať už vy v rámci ČES nebo Pražská energetika, fungujete zároveň jako takzvaný charge point operator, to je ta zkratka, co jsme tady měli, CPO, jako provozovatel dobíjecích stanic. Do jaké míry ta infrastruktura je už v tuhle chvíli standardizovaná? Měli jsme tady témata Shademo, teď třeba OCPP 1.6, 2.0. Z pohledu zase primárně zákazníka nebo provozovatele fleetu, dá už se říct, že máme konečný standard? Myslím, že v zásadě asi můžeme, že ta situace, kdy u AC dobíjení ten problém je úplně vyřešen, u DC dobíjení díky legislativě evropské v zásadě také to, že dneska na těch dobíjecích stanicích máme Shademo konektory, je proto, že prostě s těmi vozidly, které ten konektor mají, se tady ještě nějakou dobu budeme setkávat, ale dneska už vidíme trend, který asi logicky musel nastat, že i asijské automobilky pro ten evropský trh prostě instalují jaksi kombo dobíjení, to znamená, drží se toho evropského standardu, což nám samozřejmě do budoucna zjednoduší život. Myslím si, že nás spíš může trápit jiná věc, a to je ta, jestli ten technologický vývoj třeba z hlediska výkonu především půjde rychle nahoru, tak ekonomicky to pro nás znamená, že ta dobíjecí infrastruktura má tendenci morálně zastarávat rychleji, než se stihne opotřebovat, což samozřejmě má nějaký další tlak na ten potenciální funkční model. Dneska to často slýcháme, když instalujeme dobíjecí stanice výkonu 50 kW, tak elektromobilisté mají pocit, že instalujeme, a bez ohledu na to, jestli dokážou využít vyšší výkony, ale že instalujeme jaksi zastaralou technologii, kdy před tím trendem je 180, 350 kW, což je samozřejmě složitější diskuze, jak do těch vyšších výkonů, jak s těmi vyššími výkony pracovat, ale tohle je něco, co pro toho provozovatele veřejné infrastruktury je poměrně riziko. I třeba na té straně, kdyby došlo k vývoji na straně automobilek, slyšeli jsme tady protokol, který umožní přímou komunikaci a autorizaci dobíjecí stanice s vozidlem. To znamená, kdyby tady došlo k vývoji, že třeba ten software těch starších stanic to nebude stíhat, tak tam vidím větší riziko v té standardizaci už dneska ne. Mm-hmm. Vojto, chtěl bys nějak doplnit? Mm-hmm. No, ohledně definice standardu, tak myslím, že skutečně pro uživatele, řekněme si to otevřeně, ten standard je. Nemusí se bát, že by prostě nenabili na nějaký dobíjecí stanici, je to jako celkem jasně daný. Nezabíhal bych do detailu těch zkratek, Shademo a tak, prostě řekněme si, že vždycky dobijete. To, co je matoucí, si myslím, že je teďka to dělení, prostě veřejná, neveřejná. Jo? Často se s tím setkáváme, jako já budu mít tady neveřejnou, to je asi nějaká horší. Říkáme, ne, je to prostě dobíjecí stanice, akorát prostě ten zákon a dotace hold pracujou jako zbytečně trošku rozdělili ten jako svět, ačkoliv prostě furt je to ta jedna stejná dobíjecí stanice. Mm-hmm. Já bych se možná ještě zastavil u těch dobíjecích výkonů, co zmiňoval Tomáš. Když jsme tady měli panel na téma vozidel, některé vozy měly 40 kW, nebo dokonce 38, 50, 100, 125, 150, 200, 250, 350, ta saturace je tam poměrně široká. Jak je to na straně těch výkonů, tedy u těch stanic? Je to jenom 50 a 150, nebo pak už 250? Nebo jsou tam taky jednotlivé ty škály, které odpovídají tomu, co vyrábí ty jednotlivé automobilky? To je možná otázka na výrobce, ale většinou se pracuje
s nějakým maximálním výkonem, který představuje nějaké schodiště, řekněme, ale samozřejmě ten výkon té dobíjecí stanice se dá v nějaké poměrně jemné granularitě, jak si regulovat na úrovni té stanice. Samozřejmě otázka je ve chvíli, kdy si pořídím dobíjecí stanici s výkonem 180 kW a zaplatím za ní jako za dobíjecí stanici o výkonu 180 kW a zregulují na 100 kW, tak jestli to je nebo není efektivní. Ale tohle myslím si, že je docela důležitá diskuze, která je potřeba, aby v tom veřejném prostoru začala stále intenzivněji probíhat. A to je to, že velmi brzy zamíříme do světa, kdy cena dobíjení bude prostě odpovídat výkonu té dobíjecí stanice, protože ta technologie je různě drahá a dobíjecí stanice 350 kW už stojí jednotky milionů korun, kdežto ta dobíjecí stanice o výkonu 50 kW stojí do milionu korun, řekněme, nebo ještě výrazně méně. Myslím si, že je potřeba, aby tady zákazníci začali vnímat to, že za to dobíjení u těch výkonnějších stanic budou platit vyšší částky, a že to rozšíření těch vysoce výkonných dobíjecích stanic by v zásadě mělo asi kopírovat tu potřebu a poptávku trhu. Protože když se na to ten zákazník dívá optikou, že za to dobíjení platí stále stejně, tak samozřejmě vyžaduje co nejvyšší výkony, protože by chtěl mít to nejmodernější i za situace, kdy to jako nevyužije. Ale když si představíme, že mám portfolio zákazníků, z nichž 95% nemůže dobíjet více než 50 kW, tak pro ně stavět síť postavenou čistě na 150 a více jaksi kilowattové technologii znamená, že já jim dodám stejné množství energie, ale za trojnásobných investičních nákladů. A tohle je potřeba, aby ty zákazníci začali vnímat, že ty vysoce výkonné dobíjecí stanice dávají smysl někde a bude to nějaký prémiovější produkt a že tak jako bude rozloženo to složení toho vozového parku, tak i ta síť těch veřejných stanic bude mít tendenci kopírovat to, jakými výkony se ty vozidla mohou dobíjet. Možná bych právě doplnil, že aby nebyla ta vstupní investice tak veliká, což vnímají i výrobci stanic většinou, tak existují samozřejmě stanice, které jsou takzvaně modulární. Není potřeba vždycky tu stanici takzvaně naboostovat hned na začátku. Je možné jít do stanice, která má řekněme 75 kW, přidáme další zdroj, zdvojnásobí se ten výkon. Může být stanice, která řeknu, je dělitelná čtyřma a tak dále, kde se bavíme o 300 kW stanici. To znamená, ty úvodní náklady nemusí být zase takové, je možné i hardwareově to upgradeovat, nejenom softwareově. Když se bavíme, nebo to máš... Já jsem možná chtěl doplnit jednu myšlenku, že se vším se tady dá souhlasit. Na druhou stranu, myslím si, že ti jednak zákazníci, ale i poskytovatelé veřejné dobíjecí infrastruktury budou nuceni, budou motivováni trošku rychleji zavádět ty technologie s tím, jak přichází na trh vlastně auta, která už to i v tom segmentu těch dostupnějších vozidel vlastně umí. Protože dřív 150 kW bylo otázkou třeba Tesly a nějakých jako dalších jako prémiových značek. Dneska už 100 kW bude umět prostě Škodovka, Volkswagen, další, takže nechtěl se jmenovat, ale dobře. Takže prostě bude to nějaká otázka toho plošného jakoby trhu a tím jak prostě rostou baterky, tak ta potřeba toho rychlejšího dobíjení bude potřeba. Tím, že máme možnost, pracujeme v tom a máme možnost si ta vozidla vyzkoušet a je opravdu velký rozdíl vidět prostě baterii, která má 36, 40 kWh versus 60 a více kWh kapacity. Ten diskomfort potom toho dobíjení je tam jako značný, nebo respektive to, že můžu dobíjet na nějaké jako 100 kW stanici, je velmi zajímavý jako bonus. A teď je otázka, jestli to budou ti zákazníci ochotni nějakým způsobem prostě si jako připlatit, nebo jak to nazvat prostě. Výrobci vozidel v té první části se shodli na tom, že tou masovou technologií je 400 voltová infrastruktura. Ale víc a víc, a i do segmentu těch, řekněme, do té střední třídy, budou zasahovat vozy s 800 voltovou infrastrukturou. Je to zase věc, která je potřeba zohlednit i třeba, co se týká cenotvorby za to veřejné dobíjení. Je ta infrastruktura, vyžaduje nějaký upgrade už tuhle chvíli, anebo je na to připravená na nástup těchto vozidel? Jenom jako my už máme přímo zkušenost tady s tím a prošli jsme si touhle interní diskuzí, takže pracujeme přímo s tou škálovatelnou technologií a pracujeme i s tím, že máme ty high voltage dobíjecí stanice v rámci projektu jako páteřní síť. To znamená 800 voltů. Jo, 800 voltů, přesně tak, pardon. A musím říct, že
dotaz, jestli 400 nebo 800, tak pro nás jako investora do veřejné dobíjecí sítě byl jako dost stresující, protože škálovatelnost, tak na to jsme našli řešení, že prostě máme technologii, která začíná na 75 kW a může se rozšířit až na ty 300, ale u jestli 400 nebo 800 voltů, tak to se neřeší jako modulárně, nebo jsem se s tím nesetkal. Ale ještě jenom zpátky k tomu navýšení výkonu, že myslím si, že to je fakt cesta do budoucnosti, protože my jsme už i reálně si zažili ten upgrade a je to jako hrozně zajímavý, jak to odpovídá na tu poptávku po té lokalitě. Že prostě se vám štosují auta, když je tam 75 kW, navýšili jsme to na 150, zlepšilo se to, pak se nám potkali dvě vozidla, které měly jako požadavky na vysoký výkon, tak jsme jim to ještě navýšili na 225 a teď je to jako vyladěný, že se neperou o ty výkony a ještě se tam jako hezky vystřídají na tom. To hezky poukazuje na to, že ty firmy se taky musí odhodlat k tomu to zkusit a postupně se připravit na tu škálovatelnost nahoru. No. Chtěli byste doplnit něco k těm 800 voltům nebo 920? Já myslím, že to je jeden z těch jaksi stresových faktorů, se kterým pracujeme, protože ta dobíjecí infrastruktura se staví s nějakou středně až dlouhodobou vizí. A samozřejmě, když se podíváme zpátky třeba 5 let, jaký ten vývoj na straně vozidel nastal, tak to je samozřejmě něco, co, jak už jsem říkal, nám ohrožuje nebo urychluje to morální zastarávání stanic. A my se musíme snažit dneska volit řešení, která mají co největší míru flexibility, tak aby jsme na ten vývoj dokázali realizovat nebo reagovat, ale má to samozřejmě nějaké meze. A možná bych měl ještě jednu poznámku k tomu, co se říkalo na začátku s tím dobíjením ze zásuvky, vlastně paradoxně. Protože mně přijde, že tohle je jedna z věcí nebo z takových trochu jako mýtů, za který si ten sektor může malinko jako sám, protože v těch počátcích elektromobility, teď spíš mířím teda na automobilky, v těch počátcích elektromobility si pamatuju, že tohle bylo celkem standardně argument výrobců, který říkal, nemusíte se elektromobility bát, to auto se dá dobíjet jaksi z obyčejné zásuvky. V jisté fázi to bylo pochopitelné, protože ta veřejná infrastruktura chyběla, baterky byly malé, ta řešení pro domácnosti ještě neexistovala nebo byly poměrně jaksi drahé. Ale myslím si, že dneska právě s těmi kapacitami akumulátorů více než 40 kWh, a vidíme to třeba až dvojnásobek, tak to domácí dobíjení skutečně může fungovat jako nouzová situace, kdy si na víkend půjčím na vyzkoušení vozidlo, ale mám-li dobíjet pravidelně, tak je potřeba prostě při té koupi toho auta řešit právě i ten sofistikovaný dlouhodobý způsob dobíjení. A tady si myslím, že nás čeká spolu s automobilkami spousta práce, protože to znamená těm zákazníkům vysvětlovat, že to vozidlo se chová trochu jinak a je potřeba nad tím přemýšlet více komplexněji, než oni jsou jaksi zvyklí. A to není jednoduché, protože pořád ještě, myslím si, že v té společnosti je hodně zažito, to auto se dá dobíjet z obyčejné zásuvky, vlastně nic dalšího nepotřebují. Myslím si, že to je mýtus. V předchozí části jsme se taky dotkli cenotvorby. Možná tady Honzi bych se zeptal. V Čechách, co zatím vidíme, tak vesměs je to účtování za kWh. Jestli se nepletu, pre mělo dřív i model kombinace kWh a čas. Nejsem si teď úplně. Ale máme. A máte? A pardon. Budeme mít. A budete mít. A v zahraničí vidíme i třeba platbu za jedno session nebo jednu dobíjecí transakci, nebo právě čistě jenom za čas od každé minuty, kde potom je ten právě rozdíl, když na 150 kW stanici dobíjete s autem, co umí 50 nebo 150, tak to má výrazný vliv na cenu. Jaký to má dopad na ty systémy a s jakými požadavky ze strany vašich zákazníků se setkáváte? V tuhle chvíli se setkáváme zejména právě buď to teda kilowaty nebo čas, nebo jejich kombinace. Další požadavek je právě takzvané to fix fee, což jsi říkal, neboli platba za tu sessionu. Dopady na systém. V případě, že je to tady vlastně kilowatový, tak tam neustále musíme dohlížet na ty kilowaty, neustále počítat ty kilowaty. To znamená, pak je to jenom dopad takový, že ten systém vlastně je více vytížený. Ten časový tarif pro ty systémy je, řeknu, jednodušší, není tam potřeba co minutu aktualizovat, přepočítávat tu cenu, ale vlastně počítám čas, neboli cena krát jako ty vteřiny. Je to určitě jednodušší pro ten systém. Na druhou stranu,
Co se týče této komunikace nebo vůbec jako výpočet ceny pro ty platformy, tak jak jsem říkal už v té prezentaci, většinou jsou to platformy, nebo měly by to být platformy, které jsou připravené připravené tak, aby se byly schopny škálovat a mělo by to být jako zanedbatelné pro výkon jako správné platformy. Když se potom podíváme na ty zkušenosti ze zahraničí, jedná se už v tuhle chvíli o celoevropský systém, který je propojený, anebo řeknu potom, co se hranice zase dostanou do klasického režimu a budou cestovat třeba uživatelé elektroaut z Německa skrze Českou republiku nebo skrze z Polska zase na jich. Jste připraveni na to, abyste obsloužili takové zákazníky? Jak ten systém potom funguje? Já si myslím, že se to stále zlepšuje, tady to propojení. Existují nějaké standardy, podporují je samozřejmě ty definované protokoly, které jsou nejenom komunikace stanice versus ten řídící systém, ale jsou to i právě protokoly pro komunikaci navzájem mezi těmi systémy. To znamená, pokud ta platforma umí tento komunikační protokol, tak není problém se propojit vlastně s jakýmkoliv systémem potom v Evropě. Bohužel musím říct, že nás spíše než jako technicky, tak nás limituje legislativa. A to je vlastně takzvané postpaidy nebo zpětné vyúčtování, když ten člověk s tou kartičkou cestuje po té Evropě a navzájem si to mají ty subjekty vyúčtovat, pak to mají ještě vyúčtovat tomu koncovému uživateli, tak tady vidíme jako zatím v legislativě největší problém. Technicky je to vyřešené. Mm-hmm. Vojto, jak třeba vy řešíte uživatele, které máte, i řeknu skrze ENBW v Německu, máte zkušenost, že cestují i třeba právě na stanice v Čechách? Máme. Pro nás je 1/3 vlastní zákaznické báze jsou zahraniční zákazníci. Jo, což je přesně ukázka toho, že ty auta skutečně už nejezdí jenom kolem komína, ale máme většinu, jsou průjezd Drážďany, Vídeň. Tak? A tam je to řešené skrze integrační platformu, jednu velkou, která skutečně umožňuje to, že vy zákaznicky máte tu zkušenost, že jedete z Německa do Itálie a na konci pak vám přijdou faktury. To, kde máme trochu problém, nebo je furt otevřená otázka, je přesně daňový aspekty, protože tam, kde je nejistota, tak my automaticky aplikujeme, že to je zdaní, což se samozřejmě koncovému zákazníkovi mnohdy nezdá, proč jako má platit daň tady a i v Itálii. Ale jinak technicky to jde, ale věřím, že to jde ještě líp. Zatím je to pro dobrodruhy, ale to obecně bych řekl, že ještě elektromobilita. Já možná tady k tomu dodám, že právě ty transakce, které jsou realizované přes ty agregační body a tak dále, tak jsou většinou dražší. A vesměs dneska to vždycky zaplatí ten koncový uživatel, takže to je určitě bod, na kterým je potřeba pracovat a právě proto dává i smysl jako propojovat ty platformy, ty CPO systémy mezi sebou a nejenom přes ty agregační body. Takže to je určitě jaký část. Jako zlevnit tady to přeshraniční, ten roaming, zlevnit roaming. Tak bych to zjednodušil. Připodobnil bych to mobilním telefonu. Tomáši, máte podobnou zkušenost s těmi zahraničními klienty? Máme. Já myslím, že o roamingu se hodně mluví, respektive o jeho absenci, ale je potřeba se na to dívat tak, že ten elektromobilní trh je někde velmi v počátcích, jak to tak jako nevypadá. A to, že dneska roaming nebo propojení těch jednotlivých IT systémů technicky není problém, což už tady zaznělo, tak ten legislativně, daňově, účetní a ten biznisový problém tam přetrvává. Potřebuje to trochu čas. Já také souhlasím s tím, že si myslím, že ta budoucnost je v přímých propojeních těch jednotlivých jaksi provozovatelů, ale ve chvíli, kdy jsme v situaci, že provoz sítě dobíjecích stanic zatím ještě není profitabilní, rozdíly v cenách mezi různými provozovateli jsou dneska stále jaksi velmi velké, tak ono to propojování je trochu složité, jak najít model s tím zahraničním provozovatelem, abychom se nedostali do problému, ať už s legislativou, která tady zazněla, anebo s tím, že nakonec tím výsledkem bude sice možnost cestovat jednoduše po Evropě, ale za ceny, které prostě budou odpovídat spíše té západní Evropě, než tomu, na co jsme zvyklí.
zvyklí tady. To znamená, myslím si, že než tuhle tu věc nějakým způsobem násilím do roamingu tlačit, tak je potřeba tomu nechat čas, protože z pohledu provozovatele je klíčovým parametrem vytíženost té dobíjecí stanice. To znamená, aby obsloužila co nejvíce zákazníků, nestála zbytečně jaksi ladem. A jestli ten roaming povede k tomu, že se to vytíženost dobíjecí stanice bude zvyšovat a ta ekonomika sítě se tím pádem bude zlepšovat, tak provozovatelé nemají jediný důvod, proč tomu bránit. Ty důvody, které tomu dneska brání, jsou bohužel na té straně toho, že ten trh ještě není dostatečně zralý, je potřeba tam jaksi odpracovat spoustu další práce. Vy jste teďko na začátku roku spustili mobilní aplikaci na svoje dobíjecí stanice. Vidíte ten trend, že do budoucna se všechno bude už odehrávat přes tu mobilní aplikaci nebo zůstane i RFID čip? Tohle je zajímavá věc. My si to sami chceme vyhodnocovat nějakým dotazem na naše zákazníky, protože zkušenost kolegů ze severských zemí, kde ta elektromobilita je přece jenom trochu napřed, tak je taková, že přestože ta RFID čipová karta nebo klíčenka působí archaickým způsobem, tak oni potvrzují to, že mezi zákazníky je vlastně nejvíc oblíbená, protože je to něco, co si typicky pověsí na klíče toho auta ve chvíli, kdy s tím jezdí rodina, tak prostě při tom dobíjení u dobíjecí stanice, jak si pípnou RFID klíčenkou, nemusí nic dalšího řešit, nemusí vytahovat telefon, nemusí spouštět mobilní aplikaci, skenovat QR kód. Je to z pohledu jaksi úkonů, které dělá ten elektromobilista, velmi snadné. To znamená, u nás jaksi obliba našich zákazníků pro RFID neklesá, RFID čipy jsou stále jaksi žádané. Myslím si, že do budoucna zůstanou minimálně do té doby, než ta identifikace bude skutečně probíhat tím, že připojím auto k dobíjecí stanici a nemusím nic dalšího řešit. To znamená, do té doby my RFID určitě necháme a dáváme zákazníkovi volnost, aby si vybral. Honzo, u vás, jestli se nepletu, naopak máte pouze mobilní aplikaci u Charge Up, nebo používáte taky RFID čip? Určitě používáme RFID čip, podporujeme tu autorizaci, to je jasné. Já možná rozvedu tady to ještě dále. Já to vidím tak, že právě současné RFID čipy, tak ty tam to vidím, že zaniknou s takzvaným plug and charge, že plug and charge právě nahradí ty čipy. Tu jednoduchost, dneska pípnu, to je nejjednodušší, co můžu udělat. Pípnout, nabíjím. To nahradí právě plug and charge. Zasunu kabel, ani už nemusím pípat. Ta aplikace, ta zůstane, je to prostě nutnost, dneska legislativní nutnost. Do budoucna možná ne, ale myslím si, že stále ještě to jako bude nutnost do té doby, dokud to nenahradí zase palubní systémy v autech. To, což můžeme vidět jako u Tesly, rovnou řeknu, že tam to nahradil jako palubní systém a to je, myslím si, cesta. To znamená, ty mobilní aplikace, ty nám potřebují, s těmi teďka překleneme nějakou dobu a každý ten typ jako té identifikace nahradí zase jiný typ do budoucna. Vojto, chtěl byste nějak doplnit? Za mě je to tak, že ta aplikace je vlastně správa zákaznického účtu, takže ta bude jako žít dlouho, i když budete mít informace na palubní desce, tak stejně vám zůstane ten zákaznický účet, kde se budete chtít koukat na to, jak se vyvíjí spotřeba, kolik jste za to zaplatili. A vpravdě třeba v našem případě my prostě jedeme jenom na klíčence a na tu aplikaci nespěcháme, protože, jak naznačoval kolega, tak ty severské trhy, které určují ten směr, tak říkají jednoznačně, že obliba klíčenek je velmi vysoká a soustředíme se spíš na to, aby jsme vyvinuli aplikaci, která je spíš zákaznickým účtem a sleduju si tam, jak se chová spotřeba a kolik budu platit za účet. Tomáši, jedná se potom o ten stejný čip, který se používá i třeba vnitrofiremně, teda aby se identifikovali? Lze to tak nastavit, určitě to, ta technologie to tak umí a spousta našich zákazníků to chce pro identifikaci, aby vlastně ten samý čip byl dán k dispozici i pro to dobíjení doma nebo v nějaké firmě. Já možná tu aplikaci, ještě mě napadlo, vidím jako velmi důležitý faktor pro tu správu účtu, nejen jako soukromně, ale i právě jako firma.
když řekněme, já jsem v kontaktu zejména se zákazníky, kteří právě jsou ze strany z toho firmního segmentu, takže tam přesně vidím ten zájem. Tam si myslím, že prostě ta klíčenka bude dobrá věc, ale prostě ten fleet manager potřebuje mít ten přehled, plus samozřejmě dneska každý má ten chytrý telefon, tak vlastně skrz to si nastaví, má možnost nastavit skrz nějakou aplikaci prostě to svoje rozhraní a to svoje nastavení těch služeb, takže nejen pro to veřejné dobíjení aplikace nějakým způsobem důležitá, ale i pro firemní zákazníky to narůstá na nějakých očekáváních a oblibě. S ohledem na čas já budu muset naši diskuzi tady ukončit, takže poděkuji Honzovi, Vojtovi a oběma Tomášům za produktivní diskuzi. V rámci tohoto bloku jsme rozebírali tedy primárně téma veřejné infrastruktury, ale i jaké jsou, řeknu, kombinace s veřejnou a semiveřejnou i neveřejnou infrastrukturou. A poslední panel, který nás potom čeká, se zaměří na technologie právě dobíjecích stanic.